Ty ne. Asi to nejde, jo. Asi to nejde. Ale prostě problém je taky v tom, že nepřišli naši nástupci. Jo, kde jsou naši nástupci? Kde jsou, kde je nějaký mladý maso, který se do toho opře, obuje, najde, má nějací kámoši, kteří prostě budou našimi nástupci a dělat tyhle ty eh, hovadiny, co jsme dělali my, jo. Bude to hajzet? Pochybuji, pochybuji, jo.